Já jsem vlastně celou tu dobu po tom zápase na Žižkově jsem věděl, že vlastně ten restart, až bude, tak vlastně pro kluky bude strašně těžký. Samozřejmě po dvou přátelákách naskočit do takhle emočně vypjatého zápasu není vůbec jednoduchý. O to víc si vážím toho, jakým způsobem kluci to utkání zvládli pracovitostí, ale myslím si, že i kvalitou. A nejvíc jsem, nechci říct, měl obavy, ale spíš jsem byl zvědavý na to, jakým způsobem nám bude součinnost a vlastně ta herní jistota, protože s tím jsme se potýkali vlastně nejvíc. Takže v globále si myslím, že to utkání zasluženě jsme vyhráli. A věřím tomu, že to je přesně ten moment, který jsme po těch pěti zápasech, kdy jsme to nezvládli výsledkově, tak že nás to nakopne a kluky to otevře, protože já jsem přesvědčený, že umí hrát ještě líp, ještě efektivněji a ještě přesněji. To je vlastně jako jediná taková kaňka na tom utkání, protože samozřejmě zase jsme dostali góla z nedohraný standardní situace, ale říkám, z vlastní zkušenosti vím, že my jsme se tomu trošičku víc věnovali v tom tréninkovém procesu, udělali jsme tam i nějaké změny v tom nastavení a byla to škoda, protože věřím tomu, že kdybychom to vydrželi další dobu, tak kluky to uklidnilo, ten vstřelený gól, což byl náš velký cíl do toho zápasu, aby jsme dali první branku, ale udělali si to těžší a zase jsem hrozně rád, jak to zvládli a škoda, že jsme si to neudělali klidnější, protože ty dvě šance vypracované, které jsme měli za stavu 2-1, a mohlo nás to v závěru mrzet, ale říkám, na první kolo to byl hodně zajímavý, efektivní, pracovitý, viděl jsem hroznou zarputilost na těch klukách a cením si to. I třeba v přípravě z Plzní jsme rychle prohrávali 2-0 a potom jsme vlastně to utkání nějakým způsobem herně začínali vyrovnávat. Takže určitě jsme se na to soustředili, ale dneska nebylo potřeba kluky motivovat a mít nějaký záměr, že to chceme rozhodnout. My jsme hlavně chtěli být dneska sebevědomí a klidní v těch herních situacích, protože jsem cítil, že v tomhle tom ty hráči potřebují podporu a získat tu jistotu prostě. A čím rychleji získáme, tak tím lepší to bude vlastně do toho naučeného programu, který nás čeká. My máme mechanismy, prostě jakým způsobem soupeř rozehrává. Oni dneska samozřejmě uspůsobili svou hru rozestavením, kdy hráli taky vlastně na tři obránce nebo v tom přechodu do defenzívy na pět. A máme mechanismus vlastně, v kolika hráčích ten soupeř rozehrává, tak v tolika tam jdeme. A samozřejmě myslím si, že i ten první gól vyšel z parádního presu a donutili jsme soupeře k chybám a to mě samozřejmě těší, protože to je věc, na kterou hodně dbáme a chceme v tom být kompaktní. Zlepšujeme se, ale ještě daleko nejsme na konci. Já jsem se o tom vlastně s hráčem bavil, oni věděli co bude a my to bereme tak, že prostě to je daný a v této chvíli tu věc nemůžeme ovlivnit. Takže my jsme se spíš soustředili na to, jakým způsobem to vlastně zvládnout emočně. A zase, víte, ono v přípravě vám taky nechodí fanoušci, takže já si myslím, že pro ty kluky to nebyl až takový problém. Daleko větší problém si myslím, že to je prostě v podstatě, proč se fotbal dělá. Fotbal se dělá prostě pro diváky, takže já doufám, že prostě ty, co o tom rozhodují, prostě jak budou moct, tak co nejrychleji rozhodnou, aby ty fanoušci na to začali chodit. A říkám, já v této době jsem šťastný, že vlastně fotbal jako první kolektivní sport prostě začal a věřím tomu, že to fanoušci u televizí prostě ocenili a my jsme šťastní, že můžeme dělat svou práci.